Čau, Martin Štěpánek, kvalifikace na Czech Beast 2013. Posa Tavegives, 20-kilová, 2x5-kilovej kotouč, dohromady 40. Parazda, švihadlo. Tak. Já tu časomíru teda nevidím, jakoby, já nevím, jestli ty čísla tam jsou vidět. No to jo, ale... Zároveň musí být vidět dřep, jo? To by mělo být vidět, ale já nevidím tu časomíru, jestli tam je vidět, jako. Ona to může být to, co se tam. Když máš, když tak se rozlejde. Jo, ona je tadyhle pod tím zrovna. Ne, úplně vlevo. Ona je pod tím zrovna. Pod tím červeným čulíkem, jakoby. Aha, aha. Zvedni ruce ještě. Co? Zvedni ruce. To je to play? Jo, to by mělo být. Já si myslím, že je dobrý. Jo, to je. Tak můžu? Tři. Dva, jedna, teď. Šest minut. Pět minut. Minuty.
minuty. Jdeš na 15. Dvě minuty. Mám vypnout tu kameru? Já jsem si ho už říkal včera.